Madeira je portugalský ostrov ležící v Atlantickém oceánu 580 km západně od Maroka a 980 km jihovýchodně od Lisabonu. Metropolí ostrova je Funchal, v jehož blízkosti přistanete na letišti při obci Santa Cruz. Funchal je moderním městem, nabízejícím dokonalou turistickou infrastrukturu. V centru města leží i historická část této metropole. Její součástí je i 500 let stará katedrála. V centru se nachází i světově proslulé parky a botanické zahrady, do kterých je vstup zdarma. Pokud se zde objevíte v polovině května, můžete se natrefit k oslavám jara. Madeira je divoký, nepřístupný ostrov, jen s velmi omezenou možností koupání ve volném moři. Nabízí však úžasné možnosti celodenních vycházek do místních lesů podél levád. Tyto cesty jsou dobře značené a vedou většinou po schůdných cestách s mírným převýšením. Na těchto vycházkách vystačíte jen s malým baťuškem a s minimálním vybavením. Tyto jednodenní výlety zde jsou velmi vděčné a populární. My však budeme donuceni tyto cesty velmi často opouštět a stoupat i sestupovat velmi příklými svahy v náročném terénu. K tomu si ještě poneseme veškeré vybavení nutné pro vícedenní pobyt ve volné přírodě. Trek napříč ostrovem je v tomto pojetí náročný. Je třeba počítat i s tím, že i ostrov věčného jara nás zde dokáže nepříjemně překvapit. Pravdou však také je, že cestou občas narazíte na možnost občerstvení a únik z trasy je většinou snadný. Cestu jsme zvolili východozápadním směrem a rozplánovali ho na 8 dnů. Vyjdeme z přístavu Canical a trek ukončíme v přístavu Porto Moniz. V tomto filmovém záznamu jsme se zaměřili striktně a pouze na vlastní přechod páteřního hřebene. Soustředili jsme se na to, co nám podle nás v dostupných materiálech především chybí. A to na kontinuální a úplný záznam přechodu celého ostrova. Příjemné chvíle při sledování záznamu vám přeje tým High Point. První etapu zahajujeme přímo od hladiny oceánu u mola obce Canical. Etapa je jednou z nejatraktivnějších celého treku. První část této etapy vede po exponovaném, dnes již zajištěném chodníku vysoko nad skalními útesy severního pobřeží ostrova. Za zády se nám občas objeví poloostrov svatého Vavřince, který navštívíme po návratu z treku. Výhledy na hladinu oceánu hluboko pod námi jsou úchvatné a dechberoucí. Až do Côte Boca do Risco jde o výstup přerušovaný kratšími sestupy. Z Boca de Risco si pak na čas odpočineme na rovinatém terénu. Po více jak 10 kilometrech docházíme k horní stanici, pravděpodobně dopravní lanovky. Je odtud překrásný výhled na líny pobřeží Porto da Cruz a skalní útes Eagle Rock. Zde nám také příjemný úsek končí a náš směr se stáčí ostře doleva a začíná 300 výškových metrů příkrého stoupání. Výstup končí na piknikovém plácku,
a my se ocitáme ve Vavřínovém lese s obřími kapradinami jak v pravěku. Jdeme konečně po značené cestě PR5 a náš směr jde doprava po pohodlné cestě. Kus cesty nás doprovází Levada da Portela. Portela, náš dnešní cíl, je větrné místo a slibované hospody jsou zavřené. Vaříme večeři a chystáme lože. Těšíme se zároveň z výhledu na centrální hřeben v zapadajícím slunci a z Porto de Cruz s útesem Eagle Rock pod námi. Ráno je deštivé, ale nezbývá, než pokračovat dál. Naším dnešním cílem bude Ribeiro Frio. Druhou etapu začínáme stoupáním po trase PR10 při Levadě Furado. PR10 však později asi po 9 kilometrech opustíme, abychom do Ribeiro Frio došli alternativní trasou. Zanedlouho docházíme k lesní stanici La Maceiros s příjemným zákoutím a piknikovým místem. Nachází se tu zajímavá jedle a 3 vysoké kapradiny. Malý kousek odtud se nachází jezírko Portela. My však, protože prší, pokračujeme bez odpočinku dál. Procházíme několika krátkými tunely a místy i úseky, které by bez přidaného zábradlí mohly být pro některé turisty nepříjemně exponované. Je to úžasný úsek cesty, kdy Levada je doslova přilepena ke skalní stěně. Pozor však v případě rozměrných batohů. Poté, co mineme 2 jezírka s malými dešťovými vodopády, se přiblížíme k místu, kde zleva přichází úzká Levada. Odbočka doleva je označena. Pochopitelně můžeme stále pokračovat po PR10, která je schudnější. Tato naše varianta je součástí oficiální okružní cesty z Ribeiro Frio. Po náročném výstupu se konečně ocitáme na náhorní plošině ve výšce 1170 metrů nad mořem. V mlze chvíli bloudíme, než najdeme sestupovou cestu do Ribeiro Frio. Leží o 200 výškových metrů níže. Je to příjemné místo s restaurací, která se specializuje na místní pstruhy a s dobrým místem na přenocování. Dnes nás čeká výstup na Pico do Arieiro s celkovým převýšením 1100 metrů. Ze 2 možností volíme tu delší po CR24 viz mapa. Vracíme se proto opět na náhorní planinu Chão das Feiteiras s výhledem na Pico das Torres. Ale kvůli dešti a mlze žádné fotky nepořídíme. Cesta nás dál vede lesem až na silnici a křižovatku. Zde se rozhodujeme cestu pro déšť zkrátit doprava po silnici. Na turistickou cestu se opět napojíme po 2 kilometrech. Stále doufáme, že s přibývající výškou se mlha rozptýlí a mraky zůstanou pod námi, tak jak to často bývá, ale zůstává jen u zbožného přání. A tak jen květy Janovce krajinu prosvětlují. Vlastní vrchol Arieiro pak rozhodně nepatří mezi ty úchvatné body cesty. Až na vrchol vede silnice, co znamená velké množství lidí, a místní restaurace taky není nic moc.
Dnes máme před sebou výstup na střechu Madeiry, 1862 metrů vysokou horu Pico Ruivo, v překladu Červený vrch. Tento úsek je velmi populární a většinou se chodí z Pico Arieiro na Pico Ruivo a zpět. A protože nám dnes přeje počasí, bude cestou nával. Tato část je naprosto odlišná od ostatních úseků treku a má vysloveně vysokohorský charakter. Stále se budeme pohybovat nad hranicí lesa, vystaveni všem případným vrtochům počasí. Rozhodně se zde cestou nebudete ani chvilku nudit. Strmé stěny hor, skalní věže, hluboké rokle a daleké výhledy se střídají a mění po každém výlezu z dalšího z mnoha tunelů. Ten nejdelší zde měří 200 metrů. Po dosažení nejnižšího bodu asi ve výšce 1570 metrů nad mořem začne vlastní výstup na nejvyšší vrchol Madeiry. Prvních asi 80 výškových metrů je mimořádně strmých a náročných. Výstup v tomto úseku usnadňují ocelové schody. Po přechodu nevýrazného sedla už to ocejpá docela dobře. Po dosažení chaty už nám zbývá k vrcholu jen 78 výškových metrů, které na lehko zdoláváme za 10 minut. Z vrcholu se pochopitelně těšíme kruhovému rozhledu, kterému občas brání jen cáry letících mraků. Vidíme i náš dnešní výchozí bod Pico Arieiro. Na bažení výjimečnou podívanou se vracíme k chatě. Máme zde 2 měsíce předem zamluvený nocleh a tak si užíváme večera bez starostí s noclehem. Míst k postavení stanu je tu ale dostatek. Ráno v 8 hodin vtrhne do pokoje chatař a koukáme vstávat. Je to grobián, ale večer měl s námi trpělivost, než jsme vypili skvělé 2 lahve vína. Jitro je nádherné i s výhledem na Pico das Torres. Náš cíl je dneska sedlo Encumeada. Cestu stále lemují pahýly stromů zničené požárem, ale pod nimi rozkvetlá zahrada plná květů. Cestou nás upoutá nenápadná stezka svažující se doleva do údolí. Jde o starou spojku mezi naší cestou PR1-3 a PR2, do Caral das Freiras. Je to orientačně zrádné místo a vy pokračujte pravou větví cesty. Na naši původní PR1-3 se vracíme po necelém kilometru od místa, kde jsme ji opustili, a to na křižovatce Boca das Torinhas. Odtud pokračujeme již opět po PR1-3 podle ukazatele směr Encumeada. Po chvíli následuje namáhavé, vysilující stoupání do kóty 1650 metrů nad mořem, těsně pod vrcholem Pico de Jorge. Procházíme atraktivními místy z výhledy na Pico Torres. Pico Jorge následuje už prakticky jen sestup až do sedla Encumeada. Závěr sestupu je únavný a vysilující, avšak odměnou nám bude bar-restaurant Boca da Encumeada. Je tu příjemné prostředí s pozornou a milou obsluhou a s chutným jídlem a pitím.
Především první část této etapy je opět velmi atraktivní a zároveň dobrodružná. Vzhledem k počasí však budeme nuceni závěr etapy změnit proti plánu. V první části etapy půjdeme po trase PR17 při Levádě Norte. Hned po prvním kilometru chůze narazíme asi na 560 metrů dlouhý tunel. Tunel je hlavně zpočátku dosti nízký a úzký, a proto pozor na vysoké batohy, ať vás nesrazí do vody. Sviťte si nejlépe čelovkou, případně mobilem. Po dalším kilometru chůze na nás čeká druhý, dokonce cirka 860 metrů dlouhý tunel. Před ním padá z hůry krásný vodopád. Myslete také na to, že hlavně dlouhé a tmavé tunely mohou vyvolat v lidech pocit paniky. Po méně jak 5 kilometrech pohodové chůze při půvabné Levádě s bujnou vegetací a vodopády začneme zprvu velmi prudce stoupat. Když se náhodou místy mlha rozpustí, a to je velmi zřídka, můžeme spatřit pobřeží při São Vicente. Před dalším stoupáním si na čas opět odpočineme. Po průchodu lesní krajinou se ocitneme na široké cestě, ze které odbočuje PR17 doleva. Tímto směrem bychom došli po 2,3 kilometrech oblíbenému kempovišti Bica de Cana. My však budeme pokračovat po široké únavné cestě dál do kempu Estanquinius. Kemp leží ve výšce 1500 metrů nad mořem na platu Paul de Serra. 900 metrů odtud je ještě jedno zajímavé místo Pico Ruivo do Paul. Nechce se nám však zde v tomto nečase již nocovat a rozhodujeme se tedy dojít nejkratší cestou do kempu Rabacal. Vyrážíme tedy po silnici cestou CR28 až ke křižovatce. Na křižovatce doprava, po chvilce doleva k Levádě Pico de Urzi a od ní k Levádě Arecrim. Později pak po PR63 až do kempu Rabacal. Do příjemné hospody s ochotným personálem dorážíme hodinu před zavíračkou. Ještě dříve, než postavíme stany, rychle večeříme a při lahvi vína se chystáme ke spánku. V noci pršelo, tak je třeba nechat stany drobet oschnout. Proto než otevřou hospodu, jdeme se projít k vodopádu Risco. Vodopád Risco je významným vodopádem na Madeiře a je vysoký 100 metrů. Pro nás však má tentokrát málo vody. Tam a zpět je to necelé 3 kilometry. Když se vrátíme, je hospoda již otevřená. Dopřáváme si vydatnou snídani, balíme výbavu a dáváme se na cestu do Fanal Forest. Kus cesty klesáme směr 25 Fontaines. Pro velkou návštěvnost tuto oblast vynecháváme a pokračujeme po PR28.
Cesta vede kolem Levády, La Hoxha Vermelho. Cesta, byť za deště, pěkně ubíhá, ale jen do místa, kde se voda Levády řítí z příkrého svahu. Odtud velmi příkře a krajně nepříjemně stoupáme 200 výškových metrů po schodech, které nás nutí dělat vysoké kroky. S našimi batohy je to docela dřina. Po výstupu jsme konečně opět na rovince cesty PR13. Zbývající kus cesty pak docházíme po silnici. Stále však vytrvale prší a naše bágly jsou těžší a těžší, protože neseme věci, které nestačíme sušit. Rozhodujeme se pro taxík, kterým sjíždíme do Porto Moniz. Ráno se do Fanalu taxíkem opět vracíme zaznamenat poslední etapu treku. Prastarý vavřínový les Fanál, většinou zahalený do hávu mlhy, by měl navštívit snad každý návštěvník ostrova. Tento fantaskní les se strhující atmosférou je vrcholným dílem zdejší přírody. Toto kouzelné místo nelze jen tak snadno opustit. I my teprve po dlouhé době, ač neradi, opouštíme zdejší výjimečné prostředí, abychom zaznamenali poslední část našeho treku. Zpočátku poněkud improvizujeme po bajkové cestě při levé straně klesající silnice, než se napojíme na PR15 do Ribeiro da Janela. Cestou míjíme dvě pěkná místa, vhodná k přenocování. Při cestě se často vyskytují tropické strelicie královské. Po dlouhém sestupu se ocitáme v otevřené krajině s výhledem na oceán a Ribeiro da Janela. Následuje příkrý sestup uličkami obce až na samé dno údolí. Některá místa obce jsou velmi působivá. Úplně dole na úpatí obce se nabízí příjemný kemp se záchody, vodou a parkovištěm. Pobřeží pak zdobí skalní útvar. A nás nyní odtud čeká 360 výškových metrů výstupu až k rozsáhlým vinicím s výhledem na oceán. Později spatříme i samotný cíl treku Porto Moniz. Porto Moniz je jedno z nejstarších měst severního pobřeží. Město je proslulé přírodními bazény a výrobou suvenýrů a tradičních madejrských vlněných čepic.
Podívejme se nyní na hlavní parametry treku. Trek se dá pochopitelně naplánovat a etapy rozložit podle individuálního přání a možností. Při treku je řada dalších zajímavých míst s úžasnými výhledy, které lze navštívit. Podmínkou však je počasí bez nízké oblačnosti. To jsme však v našem případě neměli a k naší lítosti tak nebylo možno je na kameru zachytit. Závěrem tu pro vás máme záběry z poloostrova svatého Vavřince, který jsme vám po dokončení treku slíbili navštívit. Toto divoké a skalnaté místo, vysunuté jako prst do oceánu, vábí ročně tisíce turistů.